No. Takže vítám vás v našem zvláštním ponurém videu. V tomto videu bychom vám chtěli říct, jak jsme na tom s filmem. Velmi dobře. Ku podivu. Film už měl být asi tak před měsícem, ale kvůli nějakému debilnímu počítaču je to pardej, ale teďka... počítač. Pokud nebylo nic. Aha. Prostě zkrátka to děláme na našem notebooku. Jenomže teďka má máma, takže máme 20 minut čas a můžeme tady povídat. Jinak už jsme v pátek to bylo. Na tom seděli od 4 do 10 do večera a měli jsme jenom 30 minut. A film má vlastně 1,5 hodiny, takže ještě dneska a asi ještě v pátek budeme natáčet. Upravovat film. No a už by to mělo snad tento týden být, ale asi teda. Ty už máme vlastně hodinu. No, jo, máme hodinu, ale máme tam hodně chyb. No a taky se teď dostáváme k té horší části. Nejhorší. Právě. No ale Aniz je šikovná. Vlastně to celý dělá Aniz, já tady nic jiného nedělám. Ona si čte knížku, kterou dluží Sylvie. Kolonní kruh. Co si teď vážně? Už jsou na straně 198, takže Silvo za chvíli ti dám. To se mi vážně hodí. Co? Co bychom tak ještě řekli o filmu? Co třeba něco o tom, že víme, že je to totální propadák a že... Jo, takže film je totální propadák. Ale budeme natáčet nový film. No. A nebude to totální propadák, teda asi. Protože už jsme si řekli, že fakt bude scénář. Ve filmu Motýl pekla. To byla improvizace. Jo, pořád. Teda aspoň my jsme improvizovali. Třeba jsme stáli půl hodiny nad tím, co vlastně řekneme v 1 minutě jenom, takže... Nebo v 1 sekundě. Nebo jsme 2 hodiny někoho přesvědčovali, co řekne. Tímhle zdravíme Páju. Ale Pájo. Jenomže Pája už se pak rozjela a můžu říct, že Pája je fakt hustá herečka, takže ticho, jo. Akorát nás mrzí, že nikdy nenatáčela společně Pája a Janča. Protože, jo, mají nejkrutější duo. To by bylo fakt krutý duo, jenomže... A ne, podívejte se na fotku Cool Girls. Víš co myslím, jak jsou o té oprýskané té kolony, jak jsme poprvé letos stanovali a v pondělí budeme stanovat znovu. Jo, budeme. Takže to bude fakt bezva. Vidíte tady svíčky, jedna zase zhasla. Jenom to tady máme tak, jenom jsme něco zkoušeli. Že? Jo, zapálit svíčku. Přesně. Teď mě fakt zajímá, protože jsou fakt voní svíčky a tak dobře voní, jo. Zkuste to, uvolňuje to mysl. Jestli to video je vážně zaplý, anebo tady mluvíme do prázdných koťáků. Se podívám. Tak já si přesvědčím. Jo, ono to vážně jede. Tak dobrý. Není vůbec dobrý ty naši keci. No, co bychom mohli takhle říct? Vy vlastně o těch postavách nevíte absolutně nic. Takže bychom vám něco mohli říct. Jo, třeba to, že všechny postavy, třeba postavu, kterou hraju já vůbec nejsem taková Olivie, Vicky, to fakt ne. Takže je pro mě fakt těžké hrát někoho, kdo je vážně opravdu moc hodný člověk. Jak ty dneska a bude taková a nebo taková jsme se dneska bavili k té jedné nové postavě, teda novým filmu, který nevíme, jak se jmenuje, ale už máme promyšlený a furt posouváme gauč dozadu. Vypadá to fakt dobře. Jo, takže ještě k tomu filmu. Můžeme vám jen prozradit, že to bude... Můžeme to prozradit? Můžeme to prozradit? Chcete to vědět? Ano. Dobrý. Takže film bude o upírech. Jo, tak teď tak to jste nečekali. Že jsme fakt trapní, jo, jsme trapní. Jo. Je to asi kvůli tomu, že moc sledujeme smívání, upířitinky a tak. A podobně, no jo, byla Edward, ne. Prostě bude to úplně něco jiného, než jste čekali. Au. Bude to z 16. století. Jo, a kvůli tomu je to úplně na nic, protože potřebujeme vlastně všechno starobílý. Takže kdybyste něco měli, tak nám to můžete poslat na adresu Kavčí hory, kouzelná školka. Jo. Nemusíš to říkat, že jsme z kouzelné školky, teď bude vypadat moc hustě. To je pravda. Mně je totiž ve skutečnosti 10, ale...
teď nebudeme tahat náš osobní život. Já jsem jenom chtěla ještě říct, prostě, že teda máme jenom 2 šaty a bude tam hrát víc lidí. Doufám, že tam nebude už hrát jenom jeden člověk, jako byl Martin. Díky Martine, že jsi hrál, jediný kluk. Dobrý. Teď nechápu, protože řekla jeden člověk, když tam hrálo asi 8 lidí, ale jeden kluk. Takže ty holky nepovažuji za člověky a za lidi. To byl dobrý překlep, protože počtelka se základem neuslyší. Ale za... Co považuješ vlastně ženy? Já nevím. Člověk. Jo, dobrý. Za člověky a muže za lidí. Aha. Ne, ženy jsou divá zvěř. To se opravdu hodilo. To se nehodilo právě, nevím, proč jsem to teď řekla. Asi jsem potřeba zakrýt to, že to zase sereme, jako vždycky. A já tady pořád žeru. Ať to myslí sama. No prostě. Vypadá to jako krev? Ne. Přesně to právě je. No a samozřejmě my zase budeme hlavní role v tom upírském filmu. Ještě nevím, jak se bude jmenovat. A ani nevíme, jaký bude mít jména. Takže, kdybyste měli nějaký nápad, 16., 17. století, jména, starý, ženský, divá zvěř, můžete nám napsat na blog. Srnka, já. www.aa.ss.blog.cz. Jestli vám to připomíná čistící službu ASA, tak jste na omylu. Protože to znamená, hej, to jsme ještě nikdy nevysvětlili, protože jsme ještě neuveřejnili žádný naše video. To by to. No, proč jsme neuveřejnili? Protože to bylo vždycky totální sraní, tak jako dnes. Jako Planeta a kabina v akci. No, to budeme taky uveřejňovat, no. Jo, tak to začneme hned o prázdninách. S čím? Planetu a kabinu. Jo. V úterý jdeme natáčet to video. Jo, tak jo. Si včíknu. A teď zase všechny svíčky. To jsem myslela, jako, že když si pšíkneš, ne, abys to udělala. Já vím, slabší. Vždycky ve videu musíme všechno srát a normálně jsme fakt děsně cool. Chápeš, no? Ne, dobrý. Já mám tak hustý hlášky, ale jakmile se zapne foťák, nevím nic. A teď si fakt připravíme, kdybychom mluvili na ty všichni vidí, co si teďka myslí, jo, tak to je pak kráva ta Aneta, no, tu Sabinu radši nekomentuju, no. No. Prostě. No, my jsme chtěli vysvětlit to Absoluty, Strange, Aneta, Sabina. Jo, takže naše adresa AASS. A mám dobrou novinku, když jsem se dneska dívala, nelekej se, tak 650 lidí už vidělo náš blog. Z čehož jsme asi 100krát byli Daj víckrát. Ale to nevadí. Jenom tak dál, protože jsme přes ten plakát v tom ohromném dešťu někde na mezinárodním festivalovým filmovým festivalu. No, prostě. Byli jsme na výstavě psů a tam jsme to teda lepili, aby jsme se tam báli, tam chodili lidi a vole. Prostě jsem stála s deštníkem, zakrývala jsem Anetu Planetu, která lepila a stejně to nedávalo význam, protože to stejně lepila pořád dokola, pořád se to odlepovalo, protože tam zatíkalo, takže bylo jasné, že se to prostě nenalepí, ale když jsme odjížděli domů, tak to tam ještě bylo, nevím, jestli to tam ještě a pak to spadlo, že jsme přijeli bez tak. Jo. A potom v Mikulově. A šla nějaká zvláštní škola, no to teda nebyla jako zvláštní, ale byla to nějaká střední škola a hned se všichni na to dívali, takže ne, nikdo si neutrhl žádný lísteček, aby si mohl později. Dívali se na to? Jo? Proč mi to neřekla? Asi jsem neměla kdy. Takový ticho, hej, to je blbý, žádný ticho by nesmí mluv. Ale zase upadá do hypnózy. 10 hodin. Jo. Jsi zhulená 10 hodin. Že jsem slon. Jo. V nejbližší době se pokusíme zveřejnit co nejvíce video. Co nejvíce. Právě jsme se dneska dívali na jedno, který je fakt hustý. Ale ještě před 3 měsíci jsme si mysleli, že je fakt děsný, ale dneska jsme zjistili na to, že Pamela z pobřežní hlídky to fakt dokonce zabíjí. I ta Pamela. Chápete, můj pes. Ale ve skutečnosti to není Pamela. No, ale teď vám řeknu jednu z nejnovějších novinek. Prostě... Pozor! Koletka. Alias chudáček týráček. Hraje ve filmu taky, protože se nám nepodařilo vymazat její kňučení, který jsme vlastně, já jsem ho vymazala, ale pak jsem to musela udělat znovu, protože jsem to dělala podruhé. No tak jsem to vymazávala, jo, já si to opeču, to bude lepší. No a je tam jednoduše její kňučení.
Si jsem dneska už řekla jednu blbost, že? Karamelice. Karamelice, teď papej. Taky. To je pak jak cukrová vata. To je karamel. To je blbý, proč v každém videu žereme. Nevím. To máte vždycky po mně. Já totiž žeru pořád, ale bez mi to nevadí. A řekni mi, co jsi dneska dělala místo školy. Spala jsem v posteli. Já pořád spím. A my jsme dneska přednášeli děsně dojemný projev. No. Teda, já jsem nebrečovala jen trochu. Jenom mě pálily oči, protože mám už vyschlý z toho. Vlastně jsem celá vyschla a vyhořela, jak jsem dneska řekla. Protože furt tlemím do té obrazovky a snažím se dát dohromady ten debilní film. Co děláš? Čím se nosí tak točila sama. No, já jsem dělala dneska natočení. Snažila se napodobit Catherine Spears. Ne. Jsem viděla na YouTubeku takový tutoriál. To asi nevšimně, co jsou keci, jak jsem na koletku. Myslíš, že tohle někoho bude zajímat? Ne, už tak, už to dávno vyprodala. Já myslím, že už ani nenatáčíme, ale to nevadí. Tak ještě řekneme něco. Tak už můžeme jenom říct nashledanou u příštího filmu. Videa. Máme základy. V úterý máme speciální video, takže ve středu to speciální video tam bude a prostě uvidíte. Bude to video vyjadřující naše kamarádství, chápete? Takže to bude fakt hustý. A směšný. Jo, takže Tak asi čau. loučí se s vámi Planeta a Kabina. Kabina.